Dobrý den, dnes si představíme Velaru, značku prémiové švýcarské vlasové elektroniky a podíváme se blíže i na několik výrobků. Tak pojďme na to. Značka Velara si za dobu své existence vybudovala pozici prémiového výrobce vlasové elektroniky. Komponenty jejich výrobků jsou vyráběny v Evropě, kompletovány ve Švýcarsku a individuálně testovány pro maximální kontrolu kvality. I díky tomu Velara již pravidelně vyhrává ocenění jako nejlepší značka profesionálních fénů v německém nezávislém testu a její výrobky najdete mimo jiné třeba v hotelu Burj Al Arab v Dubaji. Ale teď už ke konkrétním modelům. Jako první se podíváme na tohoto bílého krasavce, který nese jméno e-Power 2030 EQRC. Disponuje motorem BLDC, který je stavěný na 10 000 hodin fungování a bude vás tak doprovázet dlouhá léta. Máte na výběr ze 3 rychlostí a 3 teplot foukání. Přičemž na maximální nastavení fén využije až 1600 W, ale stále je o 33% úspornější než ostatní běžné fény. K tomu ještě disponuje technologií Smart Airflow, která se stará o stejnoměrné proudění vzduchu, které dosahuje síly až 82 metrů krychlových za hodinu a vysoušení je tak kvalitnější a o mnoho rychlejší. Nechybí zde ani funkce ionizace, která vás zbaví nepříjemné elektrizace vlasů, ale také jejich třepení, lámání a cuchání. Dokonalé je také provedení funkce studeného vzduchu. Oproti běžným fénům, kde je vzduch spíše vlažný, je vzduch u fénu e-Power 2030 opravdu studený, přispívá k perfektní fixaci účesu a minimalizuje potřebu zpevňování lakem a jinými kosmetickými prostředky. Provoz fénu je navíc bez karbonových emisí, tedy ekologičtější. I přes všechnu technologii a robustní provedení zůstává fén velmi lehký, pouhých 475 gramů. Příjemné manipulaci přispívá také technologie Rotocord, která vás navždy zbaví zamotaného kabelu. Ten se totiž může otáčet volně o 360 stupňů a nikdy vám tak nebude překážet. V balení naleznete dva profesionální koncentrátory se speciální povrchovou úpravou TouchMe, díky které zůstávají na dotek příjemně chladné i při vysokém výkonu fénu. Dále také najdete difuzer, který dodá vlasům požadovaný objem. To vše můžete pohodlně zbalit do přeloženého cestovního pouzdra. Velara navíc kvalitu tohoto modelu fénu garantuje prodlouženou zárukou 10 let na motor. Prodlouženou záruku, tentokrát 5letou, najdete i u dalšího modelu, který vám dneska chci představit. Jedná se o Swiss Metal Master Light Ionic ve zlatém provedení. A když říkám zlatém, myslím opravdu zlatém, protože jeho tělo z ušlechtilé chromované oceli je pozlaceno pravým 24-karátovým zlatem. Celkově je design hodně laděný do retro stylu, ale to neznamená, že by fén nebyl nabitý nejmodernějšími technologiemi v čele se stejnoměrným 2000W motorem Long Life, který je testován až na 1200 hodin životnosti. Nechybí zde již zmiňované technologie jako ionizace pro lesklé a zdravé vlasy nebo funkce studeného vzduchu pro fixaci účesu. Patentovaná technologie Color Care je další vychytávka z dílny Velara a využijete ji především, pokud si barvíte vlasy. Takto vybavený fén totiž barvené vlasy nepoškozuje, ale naopak je chrání před ztrátou barvy, lesku nebo vysušením a udržuje je vitální po celou dobu. Opět zde najdete i rotokord, díky kterému si můžete s fénem pěkně otáčet. V balení navíc dostanete úzkou trysku, difuzer a vak, ve kterém můžete fén skladovat nebo s ním cestovat. Třetím zástupcem značky Velara je dnes kulmofén Velara Turbo Style 1000 Turmalín, se kterým doma vykouzlíte lokny jako od profesionálního kadeřníka. Vlasy navinete buď tu na 22 mm termokartáč se zatahovacími hřebeny pro perfektní vlny a lokny, nebo na 25 mm termokartáč s masážními štětinami pro objem a lesk. Pomocí kombinace jedné ze tří rychlostí foukání a jedné ze tří teplot vzduchu vytvarujete účes přesně podle vašich představ. Funkce Cool, tedy foukání studeného vzduchu, vám poté pomůže vlasy v požadovaném tvaru zafixovat. V balení najdete taky úzký štěrbinový nástavec, který zajišťuje cílený proud vzduchu a vše můžete uložit do praktického pouzdra, které je součástí balení. Kulmofén je poháněn 1000W motorem s funkcí turbo pro maximální výkon. Minimalizaci roztřepení a krepatění vlasů zajišťuje turmalínový keramický povrch, který přirozeným způsobem ionizuje vzduch a revitalizuje vlasy během úpravy účesu. Díky tomuto dosáhnete lepší úpravy, vlasy snadněji rozčešete a získáte perfektní objem a lesk. Pokud už nechcete co dokupovat nový fén či kulmu, určitě zvažte sortiment značky Velara, který kromě nejmodernějších technologií garantuje hlavně dlouholetou výdrž.